Zdravotníci fakultní nemocnice Olomouc se připojují k návrhům zákazu nebo omezení zábavní pyrotechniky, která zatím neodmyslitelně patří k silvestrovským a novoročním oslavám. Argumenty jsou jasné, přibývající zranění při manipulaci s těmito výbušninami. Hluk až zdravotně ohrožuje lidi i zvířata. Ve fakultní nemocnici na přelomu roku ošetřovali ženu, které rachejtle doslova roztrhala oko a část obličeje. 15-letému chlapci pak explodovala v ruce římská světlice a doslova mu ustřelila palec.